Nazdar všichni, já jsem Marvi a vítám vás u dalšího komentovaného Let's Play z OMSI 2 na svým kanále. Dost mě překvapilo, že jste si o Prahu poslední dobou vůbec nepsali, protože jsem mapě Praze obecně jsem se dost vyhýbal a žádnou jsem v poslední době vůbec nevzal, ale tak snad je to příjemné potěšení pro vás, co bydlíte v Praze, protože tuhle tu mapku máte docela rádi a já ji málo jezdím, opravdu velmi málo. Naposledy jsem ji bral, já nevím, půl roku zpátky s e-sitterem, ale je pravda, že teďka jsem vám to dost vynahradil tím 10-hodinovým streamem z Nových Butovic, takže možná Prahy jste na bažení až, ale to je jedno, to nechme být, protože dneska nepůjde tak hlavně o mapu, jako o nátěr a obecně o autobus v tomhle videjku. Doufám, že se vám bude dnešní díl líbit, pokud ano, rozhodně nezapomeňte na like, případně na odběr se zvonečkem, pokud tady ještě nemáte, ať vám nic neuteče. A můžete si hodit i zvoneček na upozornění i na OFP Mafii EU, kde zveřejňuji všechny tyhle repainty do OMSI 2. Pokud chcete moji tvorbu podpořit, můžete pomocí tlačítka připojit se a stát se mým členem na tomhle kanále. To je všechno pro úvod a jdem si pustit intro. Já vás vítám zpátky u videjka. Jsme na české reálné mapě AFG Prague Citybus 143. Tato mapa obsahuje jednu jedinou linku, kterou si tady dneska zajedeme. Linku 143 odsud ze stadion Strahov na Davidskou k zastávce metra A. No a pojedeme takhle pozdě večer, pojedeme už po 9. hodině. Takže jsem nám tady vzal takovýhle krásnou letní Prahu. Vyhřátou, máme 24 stupňů. Jak vidíte, máme krásný obláčky na obzoru, ale už bude večer, takže možná pojede méně lidí, takže nám bude na to možná i stačit Irisbus Citelis 12 metrů, který tady mám v úpravě od Vozárika v Euro 4 a VDO palubkou. No a protože mám možnost tuhle úpravu vzít do videjka, tak jsem se rozhodl, že na tento autobus udělám velmi, velmi speciální a ojedinělý nátěr tady v České republice, který vlastně z České republiky není, ale pochází z města Luxemburg. Takže jo, o tom všem si povíme za chvilku. Jdem si nastartovat autobus, ať včas odjedeme na linku. Takže, zapneme si elektroniku. Kolik máme do odjezdu? 4 minutky. Motor běží. Čekaj, šestku si... Jo, rozsvítíme kabinu. Tak, naber si vzduch, já si tady trošku otevřu. Rozsvítíme i tady. Otevíráme okna. Tak, ještě tady. Dobrý. Možná to bude stačit, možná budeme muset otevřít i poklopy, nebo zprovoznit klímu, to se uvidí. Tak, tady máme jízdní řád, jedeme ve 21 hodin a 9 minutek, za nějakých 12 minutek jsme na Davidský. A naťukáme si to na panely, ještě takhle, až na to nezapomenu. Takže, 143.02.01. Tak, typnul jsem to dobře. Nenastupujte, aha, tak vlastně tady je to ještě jinak, tady je to 03, ne, myslím, že by to mělo být. Jo, 143, Davidská, OK, máme to i z boku a uvnitř nám to píše, přes zastávky píše. Super je, máme tady i, tady nám to, jak vidíte, píše s časem, i s pásmem, mipolácký obraz, nebo ne obraz, obrazovka, co to zobrazuje. Máme tady hozený busečka, no samozřejmě, a uvnitř máme sedačky. Co se týče tohle z toho vozu, tak on je velmi speciální, protože pochází z Nizozemska, z Luxemburku, kde ho měl tamnější dopravce a semka se dostal prostě velmi záhadným způsobem. Odkoupil ho dopravce Jaroslav Štěpánek Praha a zařadil ho sem na linky pražské integrované dopravy. Takže je to taková splácenina, má to český panely, ale uvnitř ten interiér nesedí, tam jsou úplně nějaký jinačí neznámý divný sedačky. Ale jinak je to ten tetožnej stejný autobus. Udělal jsem mu i SPZ-ku, no a můžeme se trošku podívat na ten nátěr. V Luxemburku jezdí si takovýhle Citelisy, možná ještě doteď, možná ty kloubový, nebo nějaký jinačí, novější. A mají takovýhle modro-bílý zbarvení s oranžovo-žlutými pruhy takhle vzadu. A snažil jsem se udělat i zadek, že tady mají takový, jak u nás máme, prosím, pusťte mě, tak něco mají takovýhle v Nizozemsku.
a semka do tohohle z toho velkého rámu dávají reklamy. Tak, trošku mě tady přikrývá evidenční číslo logo Iveka, dobře. A to je trošku zmrzklej znak PIDu, dobře, nevadí. Tak jo, doufám, že se vám nátěr líbí, ten totiž najdete v popisku videa ke stažení u OFP Mafii EU, tam bude, takže si ho můžete stáhnout. Úprava na tenhle ten autobus ke stažení nebude, ta je soukromá od Vozárika, takže bez buséček a bez těchto dveří, bez těchto z těch věcí a úprav interiéru, tak si ten Citalis můžete koupit v Edenu Saint-Servan, myslím, že se jmenuje, tak tam tenhle ten autobus je a bude na něj pasovat i ten repaint ode mne. Tak jo, dojedem si tam, já už si teda zařadím, odbrzdím, zasnu v kabině a jedem tam. Tak. Máme vůbec tady někoho? Nemáme, jak je to možný? Že by takhle večer ze Strahova nikdo nejel? To se mi teda zdá velmi nepravděpodobné, ale co už. Linku odjedeme i tak, jenom to teda koukám, nepíše vzadu na paneli. Dobře, nějaká chybka asi. Tak já doufám, že toho vkla aspoň teda, když už nic, takže bude hlásit. Počkám, až nám to zapípá, ať nevyjíždíme dřív. Jo, 21.09. Tak, oťuknul jsem to rovnou i s hlášením, takže pojedem. Příští zastávka koleje Strahov. Tak, opravdu netuším, jak je to s večerním provozem v Praze po 9. hodině. Ale čekal bych, že teda aspoň někoho povezem, tak snad nepojedem celou linku sami, to by bylo teda nemilé. Ale tak aspoň bych mohl trošku řádit s tím Citalisem, že bych nemusel úplně brát ohled na cestující tady takhle jakože vzadu. Jo, tady někdo asi bude nastupovat. Je mi překvapuje, že doteď tady neudělali na té zastávce ostrůvek, že dostal furt lidi tady ještě nastupují prostě ze silnice, že je velká šance, že je někdo může přejet přitom. Koleje Strahov, příští zastávka Malovanka. Tak, vím, že mě někdo v nějakým videjku, myslím, že to bylo Středočesko, vytýkal, že hlásím až na zastávce. Pokusím se na to myslet, abych to odtuknul ještě před zastávkou, ale právě v tom okamžiku před tou zastávkou si hlídáte nejvíc věcí. Blinker, zrcátka a abyste zastavili u značníku a ještě do toho ťukat zastávku, to je občas na budku. Tak, tady tenhle ten vůz, tak to už je teda stařičkej Citalis, ten byl do Luxemburku dodán v roce 2007 a v roce 2019 vyřazen, takže tam jezdil 12 let aktivně ve službě a pak ho semka do Česka odkoupil Jaroslav Štěpánek, což tady nevím, ale pokud jsem se díval do statistik, co se týče dopravců v pražské integrované dopravě, tak Jaroslav Štěpánek je jako subdodavatel nebo jako dopravce úplně jako na spodních příčkách, možná buď poslední nebo předposlední. Co se týče stáří vozidel vozového parku, ten má opravdu v dezolátním stavu doslova. A pak taky, co se týká dodržování standardu PIT, jako je vybavenost vozidel uvnitř a taky nátěru, což můžete vidět tady nějaký jednotný nátěr standardu PIT, toho u něj vůbec nehrozí. Je na to hodí samolepky a tím to asi tak pro něj končí. No, takže ten autobus tady v Praze teďka ještě další dva roky jezdí a jezdil. Koukal jsem, že měl nějakou nehodu. Tak nevím, jak je na tom teďka, jestli ho teďka na nějakých linkách potkáte. Malovanka, příští zastávka Hladkov. Tak, já jsem si fakt trošku víc nadjel, ale nechtěl jsem vzít obrubník takhle večer. Příští zastávka je na znamení. Dokonce už je na znamení, dobře. Tak uvidíme. Tak, tady nám to s těmi zelenými krásně vyšlo, že to na sebe navazuje, to je paráda.
No a tenhle ten vůz, co jsem se díval vypravenost, tak nejčastěji obsluhoval linku 110. Takže tady na 143 opravdu nejezdí, tady právě jezdí ty sorky NB18 nejčastěji. Nebo víceméně, jenom tyhle ty vozy. No a tenhle ten vůz, mám ho tady v nátěru s evidenčním číslem 1531, ale za tu dobu, co tady v Česku je, tak už třikrát zvládl změnit evidenční čísla, což je skoro jako každý rok. Nevím, co se to v té Praze děje, že tak často mění evidenční čísla. No a tenhle ten vůz, jak jsem říkal, že se dost podobá tomu vozu, co v reálu tady jako po Praze jezdí na těch linkách, tak se liší akorát v jediné věci, a to v tom, že možná se to tady ty červený ukážeme. Tak v Lucemburku ten autobus má ten panel z boku u prvních předních dveří tady, a my ho máme tady uprostřed u těch prostředních dveří. Takže to je taková jediná změna, co je trošku jinak. Tak, tady jdem kolem rozestavěného parku. Koukám, že tady to furt ještě staví, ještě to nedostavili. Ani teďka nevím, z jakého období tady ta mapa je, že zrovna se tady něco stavilo. No, já bych se možná mohl přeřadit, že? Tak, šupsky na koleje. Tak jsme tu, vozovna Střešovice, nebo pro některý historický muzeum tramvají. Budem tady zastavovat pro někoho. Jo, budem. Nevím, jestli tady na tramvajovém pásu mám blikat. Vozovna Střešovice. Muzeum městské hromadné dopravy. Příští zastávka Prašný most. Tak nejenom tramvají, ale obecně muzeum městské hromadné dopravy, dobře. Jo, vypadá to hezky, takhle na svícení odpoledne, spíš večer už teda než odpoledne. Jak jsem říkal, že Jaroslav Štěpánek fakt na ty standardy moc není tak jako jediný, co tak jsem říkal, doslova tady má jen ty nálepky. A tím to tak nějak jako hasne doslova. A tady vzadu, no. Nechal to doslova v tom stavu, jakým to dostal z Lucemburku, no. Nevím, jestli to vůbec prošlo nějakou opravou. Ale ten autobus už má určitě hodně naježděný, se tím, že ho vůbec odkupoval v takovýmhle stavu. No, tak projedem. Tak. Double T3. Tak, jsme tu. Na Prašném mostě, můžeme se podívat na krásnou 2D texturu Pražského mostu, Pražského hradu. Prašný most, příští zastávka, Vítězné náměstí. Tak jo, krásně nasvícený. A, už je tady celkem klid, jo, ale dost aut zase stojí tady. Já myslím, že tam budeme stát i my nějakou tu dobu na té červený. Tady to vždycky trvá nejdýl, ale je to taky jedna v podstatě nejrušnější křižovatka. Máte to hned tady u Pražského hradu, máte to směrem na Dejvice, hnedka je tady tunel pod Strahov, takže tady je to teda, jo, bych mohl blikat, že? Hodně frekventovaný, a do toho tady máte ze tří směrů ještě tramvaje. Jo, tak můžeme, ok, podle čoček, tak jo. Zkusíme se tady nějak neposrážet. Tak, máme tady fakt krásný červánky, to už úplně perfektně. A my máme příští zastávku teda Vítězné náměstí. A tady je myslím Kafkova, takže tady nezastavíme, zastavíme až tam dál na Vítězném náměstí. Dobře. A nebo se pletu, a teď ty za to zdisujete v komentářích.
Jo, tady je Vítězný náměstí. Stavková, příští zastávka, Davidská. Teď jsem měl tady vidní v řádě Vítězné náměstí. Tak co to je? Jak to, že to hlásí Kapkovu? Tak já nevím, možná se to nějak přesouvalo ty zastávky. Co mám za rok 2020? Tak, tady se otočíme na Kulaťáku. A jakože doslova můžete vystoupit už i tady na tom Vítězným náměstí, protože odsud taky vede do metra, jsou tady ty podchody, nemusíte jezdit až na Davidskou. Je to sice jen kousek, ale furt ten autobus se tady musí obtočit po celém tom kruháči. Tak, to dokonce lidi nechávají zaparkovaný bez SPZ, tak jsou mi teda mravy v té Praze. Tak, jsme na konečný, prosím. Dejnická, přestup na metro a konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak. I v posunu zastávku se nám napíše co, nenastupujte nebo zpátky straho. Jo, nenastupujte, tak to správně. Tak to přesně potřebujeme. Tak, už tady pozasínáme. Nikdo tu nezůstal, dobře, tak to jdeme odstavit. Tak, kolega odjíždí, tak to akorát vyšlo na linku 180. Ručka zatáhnutá, radíme. Takže jo, dámy a pánové, to by bylo všechno z takhle večerní Prahy z linky 143 s tímhle 12-metrovým Citelisem od dopravce Jaroslav Štěpánek, evidenčního čísla 1531. Pokud se vám nátěr líbí, rozhodně to nezapomeňte ohodnotit nějak v komentářích, případně pokud jsou tam nějaký nedostatky, můžete to napsat taky. Na OFP Mafii ho najdete ke stažení, na Citelis bez úpravy, ta je Vozáriková a taky stažení nebude. Pokud chcete stáhnout mapu, tak odkaz na stažení tam bude taky, je to veřejná mapa a můžete si ji zajet také i vy. Omlouvám se teda, že jsem nezastavil na Kavkové, ale na Vítězným náměstí, možná jsem se přeslechl, ale vím, že někdo mi říkal, že jednu to dobu zastavovalo na Vítězným náměstí, jednu dobu, že to zastavovalo na Kavkové, tak úplně nevím, neorientuju se zase tak úplně dopodrobna v té Praze. Děkuji, že jste moc sledovali tohle video až semka do konce. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte na like, případně na odběr se zvonečkem, pokud zde ještě nemáme. Blížíme se k 6000 odběratelů a to je opravdu super meta, na kterou se mega těším, až ji společně pokoříme. A pokud byste moji tvorbu chtěli podpořit, můžete jako členové tlačítkem připojit se. Získáte přístup na Discord, kde tyhle repainty třeba dostanete i dřív, anebo nějaký extra navíc. To je všechno pro dnešní videjko a uvidíme se zas někdy příště. A do té doby zatím, mějte se!